Více spokojených zákazníků s certifikací podle IFS Food. Pan Lombardy je výrobcem potravin a je spokojen. Právě zvítězil ve výběrovém řízení u jednoho velkého zákazníka a může ho nyní zásobovat pizzou. Dříve než získá smlouvu o dodávkách, musí zajistit poskytování bezpečných výrobků podle specifikací zákazníka. Jak to nejlépe provede? Vybere si normu IFS Food, čímž prokáže jak bezpečnost potravin, tak plnění požadavků zákazníků. A nyní to nejdůležitější, způsob a metodu, kterými pan Lombardy realizuje tyto požadavky, IFS nepředepisuje. Pro ujasnění stavu si pan Lombardy objedná služby nezávislého odborníka na provedení předběžného auditu. Ten provede analýzu nebezpečí a hodnocení rizik, aby se poté sladily procesy společnosti. Výsledek? S hygienou a schvalováním a monitorováním dodavatelů musí pan Lombardy něco provést. Pustí se do realizace. IFS nevyžaduje žádné explicitní metody nebo strojní zařízení. Spíše se ověřuje, zda panem Lombardym realizované procesy splňují požadavky. Tak musí sice jeho společnost prokázat funkční metody řízení rizik cizích předmětů, ale nemusí nutně instalovat detektor cizích předmětů. Jakmile pan Lombardy realizuje všechny potřebné procesy, zvolí si jednu z IFS schválených certifikačních společností. Ta zašle auditora, který na základě kritérií IFS a specifikací zákazníka vše prověří. Ověří například, zda závod kontroluje suroviny a zda tyto suroviny splňují specifikace. Nebo zda jsou zavedeny jednotlivé požadavky normy IFS a procesy jsou efektivní. Důležitou součástí auditu jsou i rozhovory se zaměstnanci. A konečně, audit je úspěšný. Pan Lombardy získává certifikát. Smlouva o dodávkách může být uzavřena. Kromě toho pan Lombardy obdrží podrobnou zprávu z auditu, která poukazuje na možnosti zlepšení jeho společnosti a tím pomáhá v dalším vývoji. Navíc pan Lombardy brzy zjistí, že nynějšími efektivnějšími procesy je jeho interní chybovost snížena. Dokonce i reklamací a stahování výrobků z trhu je výrazně méně. A to znamená více spokojených zákazníků. Pan Lombardy je nadšen. Certifikát IFS jeho společnosti velmi prospěl, neboť je distributory a výrobci globálně uznává. Díky databázi IFS jsou zákazníci v případě jejich zájmu automaticky informováni o jeho nových certifikacích. A naopak, pan Lombardy může vyhledávat certifikované dodavatele přísad pro své pici a využívat jejich služeb. Zhodnoťte svoji společnost i vy díky IFS Food. Více informací na www.ifs-certification.com.